Bylo to se dopravdu jedna dozadu. Tak jdeme na to? Hej. Tak tohle to ne? Počkej se, nám mají do kamery. To si budeme pozerať na starý kolena. Koľko to by sa robilo? Ano, budeme se lodí. No, ale víš, co se teď Ježíšku. A čudík mě, to by asi bude, a to čo? A štíti Ježíšku. Ty ho tíka si ale, máš ještě věc? To je moje? Mě to rozpalovalo to. Ne no. Ale jdeme to roztrhat, hej? Sorry? Tam bylo chytí to léto. Ale. Tak přejeme to taky normálně. Roztrhej. No, tak je nastavený. Podárky. Já jsem mohl rozmýšlet, jaký obrázek je vnitř. Jaký obrázek je vnitř? Čekat, co budeme dávat? Budeme si to sám. Teraz si dám taký väčší varník. A jakože? Čo? Co to je? Nevím. Papír! Dobre. Tak teraz tento. Rozbal si ho. Co to je? Jaká je láska, ta krabička. Já mám viacej darčekovací. Trvalý. Já mačkám nějaký atypický. Nevěděl? Nie. Trvalý. Máme čunej, to ráno do večera. No ty si rozbal. Vyber si, ktorý chceš, to je jedno. Tento. A to moc větší. Další. Mám zásluhy na celé roky. Počkej, to je můj? Nie, to je můj. Hej. Hej, to je můj. Já mám značku, No, ty jsme si nepověděli, moje rovnaké. Níke. No. Teraz tu máme dvě malé, čo máme. Je malé? To máme. Strašně. Jaký je moje? To je tvoje, no. Tam máš na koně, to. Hej. To velké budou jít na koně. Počkej, tohle jsou to, ty to rovnaké? Hej, no. A který můžu udělat? To jsou dva rovnaké. Ne, tak to bude také. To je dobré. To je... To je super, to bude takovou. Ještě jsem si ho nekoupila. Ty taky skoro. Tak to je super, no. Těž rovnaké. Tak to hej. To obyčej. Dobre, tak teraz je to ten velký. No. Ten to má být přesvědčený, hej? Hej. To!
Luke! Troszkę wyzwyczajony. To chuliganská. No, tak to ti máš rád. Hej. No, a taká teplá je. A ty musíš vyskúšať, odskúšaj si určite. To je Emicko. Za tichou. Myslím, že to bude ajeti asi, že? Mal bočný zid? Neviem. Ježe, hodinky nové. Áno. Ja si odpalím ešte tento jeden. To je dobré, to má vysoký krk. No, práve, ukáž sa. Jeď. To je lopta! Lopta! No. Pomaly to bíčí. Hej. A jdeme na ten největší zápasy? No, první. Je. No. Pomaly. Tak to bude vlastně ten největší. No. A já počkám na teba. Hej. Musíš bude rozrezať, alebo... To si rozrež. Tam bylo. Napsat posterem. Aby sa ti nič nestalo. Láska moja. No. A teraz ideme. Ak si si prdel z mňa robila. No. A teraz to malo problém, zabali to tam. No. Ty, Teraz idem ja? no. No, to baťo. Pán. Co je? Župan. Jo, nový župan. Já jsem si ani myslela, že to náhodou bude župan. Nie, co to je? Župan. Já mám nový župan. A ty Možná tak je velký. nevím, počkaj. Teda moc velký, no on si velký bude, ale... Ježiš, ten je príjemný. Ďakujem. Třeba by v robotě, že taky ňuňavý, ale... No. Jej, ďakujem. Ježiš, to je pekný. A má to meso? Fakt? Tam Ježiš, jo, ale ten je pekný, aký dlhý. Láska, sebe dobrý, ale... No. Ten meso? Jej, to je super. A velkou radost je už po radosti. Doufám, že to pouštím. Není po radosti. Není? Si tě kupovala. Nevím. Co jsem já čumovala, tak ty po mě čumovala, ne? Na internetu. Nie, to jsem já pozerala děň předtím. Počkej, to vypnu.